Dámy a pánové, viděl jsem, cítil jsem, slyšel jsem, že vás baví GTA 5 na mém kanále. Tím pádem tady máme další GTA 5. Dneska si vytuníme nejdražší auto v GTA 5, nebo abych to uvedl na pravou míru, skoro nejdražší, protože nejdražší auto je ve Warstocku, takový ten Knight Rider, ukážeme si ho. Ano, tady tohle autíčko je nejdražší, ale hej, za prvé nekradu. Za druhé, potřebujete k tomu ještě takový ten kamion, který stojí milion. A za třetí, jako zas tak jako úplně auto to není, je to prostě speciální auto. Potom jsem si vlastně řekl, že hej, na Legendary Motorsport jsou mega drahý auto, takže se podívám tam. Ale tady je druhý kámen úrazu. Tohle je vlastně nejdražší auto v Legendary Motorsport, ale hej. Za prvé, jako zas tak úplně auto to není, je to formule, jo, což je sice taky furt auto, ale je to zase speciální auto. Sice v něčem jinakším, ale je to zase speciální. Tím pádem jsem si řekl, že musíme hledat dále. A trošku jsem sjel dolů a našel jsem tady krásně Grotti Italia RSX. Tohle auto si dneska vytuníme, bohužel, protože musíme zaplatit 3,5 milionu. A few moments later. Má to ještě vysílací spoiler, takže jako senzace to mám rád u aut, když to má vysílací spoiler. Simr, kurva, neodravení do piče, můžete mě přesat, kurva, všichni otrava. Agent 14, vole, Tony Pichus, Prince, vole, kurva, Prince na bílým koník, další kretén otravuje mě tady, vole. Lester, kurva, nechte mě alespoň chvilku být, vole. Alespoň chvilku. Já vím, že se chcete zviditelnit u nejhoršího řidiče na světě, neboli u mě, ale hej. Ne, v žádném případě nebudete mít tady žádnou pozornost, jo? Takže pěkně běžte za všema telefonátama do prdele. Nicméně, dámy a pánové, chtěl bych vám moc, ale vážně pohodě? Chtěl bych vám moc poděkovat za to, jak se vám vlastně líbí poslední dobou mé videa na mém kanále, protože si na tom editu začínám jakože dost záležet, že jsem to trošičku flákal, teďka jsem do toho dal vážně srdce editora. Tím pádem jsem rád, že to jde vlastně i trošičku poznat na těch statistikách, takže díky moc, že mě takhle podporujete. Nicméně my už jsme tady v lakírně a jenom jsem chtěl říct, dámy a pánové. Jde slyšet zvuk, už jsem to opravil, už to není blbá Tesla, už je to trošičku hlasitější vozidlo. Vole, děláš si prdel, tohle auto stojí, vole, 3 milion, co 3, vole, 3,5, tohle auto stojí 3,5 milionu, a co mě tady změní na přední bumpers, úplný hovno, ty vole, hej, já to nemám na to tu mění někdy, to je hrůza, co mě to změní tady, vole, když tady je to skoro, no už, no, okej, dobře, tak zase tak špatný to není, dáme si tohle, ale ty vole, to GTAčko tak dokáže vždycky nasrat na začátku, to je hrůza. Rozkopen to tu, jak se říká, čím víc zvuku, tím víc Adidas, proto si tam dáme jenom 3 výfuky, ale přijde mi to, že je to decentní, jako tohle vypadá jak buď tovární komín nebo reaktor Černobylu, takže radši si dáme jenom tady tyto krásné 3 a to nám bude bohatě stačit, tak bombu, no, bombu si sešti, vole, manžel se do postele a první tam, vole, uvidíme, co ti řekne. Já bych možná nechal tuhle základní, vypadá nejlíp, to je fakt smutný, auto stojí tolik peněz a ještě se navíc dozví, že základní tuning vypadá nejlíp, ale tak aby jsme furt neříkali, že základní tuning vypadá nejlíp, no, tak si dáme tohle. Tak, co pak tady máme, horn, to si necháme zase nakonec, jako vždycky doufám, že zase na to zapomenu, to je už klasická záležitost, že na to zapomínám. 15 minutes later. Livery, to má livery to auto? To auto stojí 3,5 milionu, on má livery, no tyhle. Hej, nekecej tohle, to ti ani nevěřím. Ukáž tyhle, fakt, hej, kámo. To mě překvapilo, auto za skoro 4 miliony, a livery, pozor, tak to bude určitě dobrý. To je, ty vole, když tohle nakreslím a já li, vole, tuškou, pičo. Dej mě 10 minut, to dělám pěkný livery, a ne takový. Co to je, vole, jedu do Afganistánu, ale pičo, nebo se do toho Pákistánu, ale. Seš normální? A co, jakože tady pásek, vole, smrti, kurva, nebo Steve? Hej, já už u toho mám fakt plný zub, já to mám z toho chutí prodat to auto. Stalo mi tolik peněz, no, kolik? Za 2 miliony! Hej, kámo, na to nemám, vole. Počkej, ale když dám tohle, tak je teďka otázka, jestli ten vysílací spoiler vůbec bude fungovat. Takže si dáme prostě něco jiného, ty vole, žraloka určitě ne, vlastně v nějakých hlubinách mořů nebo co.
Asi bych zandal tohle v karbonu. To bude asi v pohodě takhle. Tohle auto stálo 3,5 milionu. A ty mě tady dáváš vylepšení, jak změnit ploutvičku. Děláš si prdel. Mám se zasmát, jestli je to trapný vtip, nějaký kanadský žertík, tak haha, zasmál jsem se, ale už konec, jo? Už mě to přestává bavit, v karbonu to nechci nechat. Tyjo, ale teďka jakože jsem před natáčením si přemýšlel, že jsem tam byl jakože na féra červenou. Protože já a červený auta, to za prvé moc nejde k sobě, a za druhé moc červených aut nemáme. Máme vlastně jenom 900. Takže bychom vlastně teoreticky mohli si dát to do červené barvy nebo do žluté, to mě taky napadlo. Ale jelikož jako si myslím, že ty barvy úplně nejsou. Jelikož si myslím, že ty barvy úplně nejsou pěkný a úplně se k tomu autu nehodí tahle barva. No, taková jako. Trošku mi to připomíná auto z Mafie 3, které jsem tam měl, ale nechci si dělat auto z Mafie 3. Chci nějaký pěkný auto a ne auto, které je úplná plečka, úplně ty vole pičovina spičená a že to stojí 3,5 milionu. Dámy a pánové. Hlásím se opět ze špatnou zprávou. Není to třeba to, že nám zdražili elektriku a už nemůžu natáčet videa, ale je tady problém ten, že sakra ani to už neví, jakou barvu by se na své auto měl dát, tím pádem jako musíme vymyslet něco my. Ale problém je tady, co vymyslet. Jakou barvu bychom dali na tohle krásné kurva drahý auto, který jakože fakt dobrý. Dámy a pánové, opět se hlásím s tím spičeným autem. Řekl jsem si, že hej, zaspomínáme na časy Itálie, na Ferrari, tak jsem si tam dal pěkně červenou a k tomu si myslím, že se krásně hodí Diamond Blue. Jako celkem ta barevná kombinace se mi dost líbí, ale když už jsme u toho Ferrari a u té Itálie, podíváme se na to livery. Dámy a pánové, tady na secondary color bych dal asi Forest White, myslím si, že se to k tomu fakt dohodí. Pičo, full sudně na papír a vypadá to líp než tohle. No a já si myslím, že už byste se mohli přesunout na poslední věc, nezapomněl jsem na to, a to je horn, ale ještě předtím neony, jakou pak barvičku si tam dáváme, vole, debile, červenou, vole, jakou bys asi kura chtěla dát, vole, fialovou, no to asi ne, vole. Tak až teďka jdeme na poslední věc a to je horn. Dámy a pánové, k tomuto autu se nehodí ani tohle, ani tohle, ani tohle, ani tohle, ani tohle. Hodí se tam tohle, protože to bude taková plavba s tímto autem, až se bojím. Tím pádem dáme tohle a myslím si, že už můžeme vyjet. Jako rychlost optimální, no kurva ještě ani, aby ne, vole, kurva, víš, kolik to stálo peněz, pičoň. Nevěřím, on mě otevřel, ty vole, co se děje? Sarkazus pomáhá. Ty vole, musím to natáčet víc videí, ať mě to všechno jde pěkně od ruky. Nabudoval jsem jenom dvakrát. Z pěti. Ty vole, dobrý. To dneska se to fakt daří. Tak dámy a pánové, jsme tady, jak už můžete vidět i slyšet toto auto, jakože je celkem dost dobrý. Troufal bych si i dokonce říct, že je to nejlepší auto, které jsme tady zatím měli. Nicméně myslím si, že tohle auto trošičku vyhrává, protože kontrola trakce ideální, jako drží to fakt na silnici. Sice mě sere, že ten vysílací spoiler už jakože je teďka zabukovaný a nefunguje, bohužel. Ale tak jakože tento spoiler velký to zase mi nahrazuje, že když letíte, takže úplně nevyletíte do prdele, takže jako to je taky malinký plus. Nicméně, vy už čekáte jenom na poslední měření. Na to, jak moc rychlý tohle auto bude. Překoná tohle auto naše velice známé Deveste, nebo ne? To zjistíme až po reklamní přestávce. Dámy a pánové, jsem zpátky, nejhorší řidič na světě, jde vyzkoušet naše nejlepší auto, co jsme tady měli. Takže 3, 2, 1, teď. Kola se pěkně točí, cesta testuje, auto jede. Levej přední bliká. Levej zadní bliká. Světlo svítí. Možná by to překonalo, dokonce i dev. Tak, jako Emil Zátopek, už jsem dobil do cíle. Nasedám zpátky do svého krásného italského auta. A jedeme to udělat ještě jednou. Takže 3, 2, 1, teď. Teď si nejhorší řidič na světě nebolí motík, musí dát bacha na F-ko. A omylem na něho zase nekliknout. Takže se radši podívá, dobrý, nekliká na něho. Tak a nicméně my jedeme.
auta cestujou, cože? Stop. Nicméně, dámy a pánové, já doufám, že se vám tento italský vehikl líbil. Pokud ano, tak můžete zde zanechat like nebo odběr a pokud mě zde podpořit, tak i sdílet. A já doufám, že se uvidíme u příštího videa. Ahoj.